právě, že jsi říkala, nikam nechodí. Ale můžu si tady novější nechat. Ano, můžeš. Tak ten bílý jogurt v akci, tak abych to nezmeškal. V programech se nám objevuje, že je to komedie, ale asi vhodnější by byla nálepka tragikomedie. Mě baví takový ten moment, kdy se poprvé u toho hlavního hrdiny Otakara objeví ty vnitřní běsy a do té chvíle si divák říká, jo, to je komedie, směju se, paráda, a pak najednou přijde první takový docela drsný okamžik, kdy i ten divák si uvědomí, aha, tak pozor, tahle hra má asi i další rozměry a nebude to asi jenom komedie, ale i tragikomedie. My jsme nad tím koncem hodně přemýšleli, i jsme se třeba trochu snažili ho změnit, ale pak nám došlo, že ne, že vlastně nás baví to, že to není happy end klasický, jak se říká hepáč, a taky mě vlastně baví, jestli můžu vlastně trošku spoilerovat, že ten hlavní hrdina v závěru se vlastně tak trošku promění v toho Lubomíra, což je takový vlastně agresivní násilník, který toho Otakara ohrožuje, a ten Otakar vlastně v závěru se tak trošku změní vlastně i v toho Lubomíra. Měl jsi nějaký předobraz pro tu postavu? To bylo asi těžký vytvořit. Já jsem se snažil hlavně čerpat ze sebe, ze svých nějakých zkušeností, ze svého nějakého vnitřního světa, protože ta postava sice je náročná, je hodně expresivní a má spoustu rozměrů, ale přeci jenom každý z nás máme nějaké chvíle, kdy třeba nemáme rádi lidi nebo něco sbíráme, všichni jsme něco sbírali. A z takovýchto střípků jsem se to snažil poskládat. I docela pěkné postřehy měl režisér, respektive autor Jan Musil Přejmenovaný, který nás všechny skvěle vedl a pomohl nám, takže takhle z těch střípků jsem to poskládal. Teresko, hodně diváků asi překvapí, že ty jsi opravdu čistokrevná Češka a s takovým velmi brilantním akcentem dokážeš zahrát ten ukrajinský přízvuk. No, tak dokážu to asi tak trošku napodobit, protože jsem se učila ruštinu. Ne přímo ukrajinštinu, tu neumím, tu neodvládám, ale rusky jsem se učila na střední škole, což už je dlouho, ale protože mě ruština šla a bavila mě, tak možná proto mi to trošku zůstalo, asi talent pro to. Jak jsi to dlouho hledá? Zkoušela jsi to třeba doma? Určitě. Já jsem se, koukala jsem se i na nějaký videa, na filmy v ruštině nebo v ukrajinštině, když se mi podařilo najít. Samozřejmě jsem se i bavila s kamarádkou, která učí ruštinu, takže jsem si zkoušela něco i říct, něco, co sama znám, tak si to vyslovovat a trénovat si to určitě, jo. Začali jste, rozehrálo se to, já jsem se malinko lekl, že to bude varianta na sitcom známý, jo, jak se to jmenuje? Teorie velkého třesku. Jo, protože jsem tam najednou zachytil takový trošku způsoby chování a řekl jsem si, no to jsem zvědav teda, co z toho bude, ale vlastně okamžitě jsem se chytal do těch situací, protože ty situace jsou pro mě velmi dobře napsaný, a nejenom napsaný, ale velmi citlivě zahraný. Tam prostě, jo, ty věci mají poenty, mají dobrý načasování v replikách, a to, jak jste to hráli, pro mě od začátku mělo značnou míru přesvědčivosti. Je tam jistá drobná míra nadsázky, ale taková, že mě nikde, a to je zvlášť citlivý u tématu, kde jde o, řekněme, určitý třeba postižení, jo, tady je to nějaká míra autismu, nebo prostě v tom spektru autismu, tak jako tam každý přehnání přílišný by mohlo najednou být i schazující, ale nikdy, má to pro mě pořád tu správnou míru vkusu, ale zároveň nadsázky, která vytváří humor, ale nikde to nepřestřeluje. A představení začalo a já jsem se třikrát lekla. Nejdřív, když se roztáhla opona, do prdele, oni to z těch plyšáků udělali úplně všecko. A jenom kvůli nějakému efektu prostě. Že jim to není blbý. Ale opravdu se stalo přesně to, o čem mluvil Aleš, že vlastně to má veliký smysl, vlastně ta scéna je velmi tematizovaná.
Je úžasné, že ve chvíli, kdy zmizí všichni ti plyšáci, tak jako kdybyste se zmenšil o půl metru.